V druhé polovině 17. století se v blízkosti přístavního německého města Stralsund měla podle výpovědí 6 místních rybářů odehrát námořní bitva, ne však na moři, ale na obloze. Zprávy o této podivné události obletěly nejen celé Německo, ale prakticky celou Evropu. Nedávno se ale o incidentu začalo opět mluvit. Stalo se tak poté, co 2 američtí ufologové objevili zprávy ve starých archivech. Dá se celý incident odbýt jen tím, že se prohlásí za halucinaci? Co se psalo ve starých archivech? O události, která poutá pozornost i v současnosti, se našly ve starých archivech poměrně přesné informace. Všechno to začalo 8. dubna roku 1665 kolem 14. hodiny. Právě tehdy k molu v německé vesničce Barhoft, nedaleko přístavního města Stralsund, dorazila malá rybářská loď se 6 rybáři. Když začali z lodi vykládat svůj úlovek, jeden z rybářů si všiml na obloze obrovského hejna ptáků letících ze severu, které ze svých těl vytvořil jakýsi tunel. A pak se začaly na obloze odehrávat neuvěřitelné věci. Najednou se objevily obrovské válečné koráby. 6 rybářů si pak všimla, že další námořní flotila válečných korábů se přibližuje i z jihu. Když se obě námořní flotily k sobě přiblížily, zazněly první výstřely z kanónů a začala ohromující námořní bitva. Rybáři sledovali, jak se na obloze střílí z kanónů, jak se na lodích lámou stěžně, všude byl vidět kouř, výbuchy a bylo slyšet i výkřiky zraněných námořníků. Neuvěřitelné nebeské divadlo sledovala i jakási postava v hnědém obleku s kloboukem v podpaží, která se zhmotnila na nejbližší lodi u udivených rybářů, kteří si ji také všimli. Po pár minutách námořní bitva utichla, zhmotněné válečné koráby postupně z oblohy zmizely, ale v tom se na obloze objevil oválný předmět podobný talíři. Když tuto zprávu objevili ve starých německých archivech 2 američtí ufologové, Martin Schouk a Chris Aubeck, byli velmi překvapeni. V červnu roku 2015 se v časopise Age Science o oválném předmětu zmínilo takto. Objekt, podobný talíři, vypadal jako velký mužský klobouk. Barvu měl jako tmavý měsíc a visel přímo nad kostelem svatého Mikuláše. Tam zůstal bez pohybu až do večera. V archivu byla dokonce zmínka o tom, že během celé události, která se odehrávala na obloze, začalo být všem rybářům velmi špatně. V rukou, v nohách i v hlavě cítili ostrou bolest, která neustále narůstala a pak zase náhle zmizela. Ani jeden z rybářů podle archivních zpráv v noci dobře nespal. Neustále se budili a podle rodinných příslušníků i křičeli ze spaní. Druhý den dostalo všech 6 rybářů horečku a měli nevysvětlitelný strach. Co se nakonec s rybáři stalo a zda se z toho stavu dostali, se už ve starých archivech nepsalo nic. Hologram nebo halucinace? O celé události se psalo v místních novinách, kde byla zmínka o tom, že 6 rybářů vyslyšel vojenský důstojník ze Stralsundu, který byl přesvědčen, že rybáři jsou důvěryhodní a to, co na obloze viděli, byl jakýsi boží zázrak. I většina různých německých učenců ze 17. století se dokonce přikláněla k tomu, že tato událost se opravdu na obloze odehrála.
Našli se však i tací, kteří rybáře považovali za šílence a lháře. K tomu závěru se přiklonil i americký publicista a ufolog Jason Colavito, který o incidentu řekl: nejlogičtějším závěrem je, že se jeden rybář otrávil jídlem a dostal nějakou nemoc, kterou nakazil své přátelé. Celá věc byla halucinací, do které si každý přimíchal něco ze svých vlastních zážitků, viděných věcí a bitev. Rybáři se prý mohli otrávit chlebem, který byl upečený z mouky a vysokým obsahem námelu, který jim způsobil nejen halucinace, ale i silné bolesti, horečku a křeče. S tvrzením Colavita však nesouhlasí ufologové Martin Zhook a Chris Aubeck, ale ani francouzský astronom a ufolog Jacques Vallée. Všichni svorně hovoří o tom, že Colavitová teorie je založena na tom, že námořní bitvu vidělo na obloze jen 6 rybářů. Podle některých zpráv však celou událost na obloze viděli stovky lidí a možná i právě proto se o celé události dozvědělo nejen celé Německo, ale i Evropa. Martin Zhook a Chris Aubeck si dokonce myslí, že onemocnění, které dostala šestice rybářů, bylo způsobeno škodlivým zářením z neznámého létajícího objektu, který se vyskytl v jejich blízkosti. Existuje však ještě jedna hypotéza, která hovoří o tom, že rybáři byli ve skutečnosti jakýmisi pokusnými králíky mimozemšťanů, kteří na nich zkoumali reakce tím, že celou námořní bitvu na obloze promítli v podobě hologramu. Martin Zhook a Chris Aubeck jsou přesvědčeni, že celý tento případ je jeden z nejznámějších v celé historii UFO a měl by být považován za jedno z prvních pozorování údajných létajících talířů v dějinách. Nebo bylo všechno jinak a celý incident byl jen jakousi hromadou halucinací?